Ahoj, broňář Skyrim. Uf. 2,5 hodiny prodávání. Neprodal jsem všechno, ani zdaleka ne. Prodal jsem všechny zbraně, neprodal jsem nic z oblečení. Prodal jsem nějaký lektvary, ale ještě jich tady spousta drahých zůstalo. Já, až se to načte, tak vám to ukážu. Spousta drahých mi jich ještě zůstalo. Tak prostě. No tady vidíte, tohle to už bych prodával po jednom skoro. 100 tisíc. To jsem ještě utratil 13 tisíc u Delvina za trénink. Tak. Ale podařilo se mi konečně postoupit. Takže investor. Můžeš u obchodníka utratit 500 zlatých a trvale tak zvýšit sumu zlaté, než má dotyčný kupec k dispozici. Jak říkám, vyžaduje úroveň 70 a pokud dobře počítám, 4 body dovednosti. Což není tak strašný, dá se to zvládnout relativně jednoduše. I ze začátku. Relativně jednoduše. Co to znamená? Ten investor. U některých obchodníků, jenom u některých, u těch překupníků ne. U těch překupníků to myslím, že nejde. Ale když se podíváte, kolik má třeba Bellator, tak ten má klasických 700. Můžete zvolit, chci investovat do tvého obchodu. Tak a teď, když se podíváte, má 1251, má o těch 500 víc. A bude to mít vždycky, už navždy. Což jako může být fajn, ale minimálně v těch pozdějších fázích, kdy máte už třeba drahý lektvary, drahý věci na prodej, už to není zas tak zajímavý. Až na jednu výjimku. Až na jednu výjimku. A to je Riften. Já se tady rovnou vyspím. Yours for a day. I'll show you to your room right this way. Ještě by mohl mít otevřeno. Let me know if there's... V Riftnu se můžete vyspat, to znamená zvýšit. Zvýšit si učení. Dybela sem vystačí, samozřejmě, když vystačí mezi Markartem a Větrným žlebem, vystačí mezi Markartem a Vorařovem. No a teď půjdu k Vorařovskému obchodníkovi. Není tady, jak jsem říkal, není tady žebrák, to znamená, má to svou nevýhodu. Ale když dáte Vorařovskému obchodníkovi 500, I call them treasures. Čačink. 11 250. Takže já tady rovnou něco prodám, ještě mi tady zbyly nějaký smlouvání. No, to tady se prodává hnedka líp. 10 tisíc. I když s mýma cenama lektvarů, dobře, prodám 4-5, no.
Pokud opravdu potřebujete peníze a jste unavení z neustálého běhání mezi Markartem a Větrným žlebem a Gdybele a ke všem žebrákům a já nevím co ještě, můžete se přidat do toho kolečka a ještě samozřejmě spaní, můžete přidat do toho kolečka Borazovského obchodníka a hned je to lepší. Tak, já se pouklízím ty lektvary, snad už nic prodávat nebudu. I kdybych chtěl trénovat, když teď už jdu do finále, už nebude ani možnost, tak jsem říkal, z těch míst se nedostanu. Kdybych chtěl trénovat, mám 11 000. Mimochodem, prodal jsem i lektvary lukostřelby a plíži, lukostřelby a obrany vůči ohni a mrazu. Budu dělat nový, lepší. Já se chci ještě na něco podívat. Tady tohle je jen takovej drobnej díleček, takže jenom tady budu chvilku pobíhat. Chci podívat, jestli ta falmerská silba jde vylepšit. Chinín Chaura. A kde já vezmu Chinín Chaura? Tak já se vydám ještě v rámci tady toho dílu na Chinín Chaura. Takový klid, když tady Lidia neotravuje. To je, pokud to budu používat, ještě nevím, ještě nejsem pevně rozhodnut, ale pokud to budu používat místo dračí helmy, abych mohl mít teda dvě věci na hlavě, členku a tu čelenku a tuhle přilbu Chaura, tak by se stejně hodilo mít to vylepšený. Nějaký Chaur by mohl být tady v těch místech. Když je otázka, nakolik se mi to třeba podaří vylepšit. No, samozřejmě, že se netrefím, že jo? Jak jinak? Tohle kamera je. Tak budeš stát nebo poběžíš někam? Mně se určitě nechce zpátky do těch všech ruin hledat Chaura. Potkat nějakýho někde tady by se určitě hodilo. Proba hlavně ne draka. Ne, šišmarja. Vůbec nevím, kde jsem. Zvláštní, že jde cestovat, když je drak poblíž.
tamhle by mělo být město, pokud se nemýlím, zhruba tam tím směrem. No a tady tím směrem by někde mohly být hauře. Mimochodem dokoupil jsem i během toho svého pobíhání mám mám 12 prázdných obřích kamenů, 12 prázdných velkých kamenů a 12 prázdných černých kamenů. Chaura tady lovíš. Nezbírej suroviny. Já nevím, třeba to jsou denní zvířata, co já vím. Tamhle je. Přejdu tady přes pavouka a tamhle je chaur. Myslím, že bude stačit, že by stačil třeba Adular, když to jsou bývalí elfové, ale viditelně mají zbroj z Chaura. A moc ne teda, no, ale na té helmě. Otázka, jak mi to půjde potom, když si třeba na sebe vezmu nějaký ten lektvar, ale já pochybuju, že mám nějakou dovednost na vylepšování falmerských věcí. Ale nějak to vylepším. Tak, v příštím díle. Mamuti lidi a lovit na... lovit na výrobu další úrovně věcí na sebe, další úrovně výzbroje. Já jenom zkontroluji ještě teda, ten je nabitej, 10 drobných duší, 36, kolik jich mám vůbec? Nějaký obyčejný, nějaký velký, no těch mám dost, tak to jen tak nedojde. V příštím díle poslední přezbrojování začne. Ahoj.